Krásný den, já vás všechny moc zdravím a já, když jsem se teďka líčila, tak jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat svoje kosmetické oblíbence, které mě zpříjemňují skoro každý den. A začnu tady tou vůní od Guess. Tohle je vůně ve verzi Dare. A je to teda parfémek, toaletní voda, kterou já už mám po druhém. A je to hodně moc hezká vůně, právě že teďka, jak už zase přichází chladnější dny, tak více po této vůni sahám. Je tam hodně cítit, že ta vůně je taková kořenitá, ale vůbec není těžká. A musím říct, že i na tady tu vůni dostávám pochvaly. Já teda už tam mám fakt úplně zbyteček, protože jsem si ji kupovala někdy podle mě na podzim, používala jsem ji hodně podzim, zima a teďka zase na podzim se k ní vracím. Klidně bych si koupila i další balení, protože tato vůně je opravdu moc hezká, můžete očichat jak v Rossmanu, tak třeba v DM-ku ji taky mají. Ta cena se pohybuje kolem 800 korun, je to teda velký balení, já myslím, že to je, je to 50 ml. A ta vůně jde opravdu cítit, což toho si teda cením. Ještě než vám ukážu svoje oblíbence z make-upu, tak určitě chci zmínit tady tento matnej spray fixační od NYXu. Je to teda setting spray long lasting matte finish a já ho mám hodně moc ráda. Dostala jsem ho od Seger asi před 4 týdnama a od té doby, když se líčím, používám ho úplně každý den. Má pro mě ideální tu stříčku, když si to nastříkám na obličej, tak to make-up nádherně zafixuje, vůbec tam nemáte žádný kapky a celkově mi přijde, že ten make-up celý den vypadá krásně a vypadá mnohem líp, když ten fixační spray mám, zvládá i horka, je úplně fantastický. Teďka je NYX nově v Rossmanu, takže můžete koupit buď tam, anebo přímo v NYX prodejně. 60 ml, nevím úplně kolik to stojí, myslím si, že to bude kolem 200 až 300 korun, jestli jsem zahlídla. A za mě úplně výborný fixační spray. Je to teda moje první zkušenost a už takto krásná Kladná. Co se týče líčení jako štětců, tak já mám moc ráda štětce od Essence, pak mám i třeba různý štětce z AliExpressu a nějaký štětce třeba Parsa jsem si teďka kupovala kolekci v DM-ku, ta je taky moc super a celkově mám tak nějak štětce i třeba nějaký z Oriflame-u. A chtěla jsem vám doporučit tady tento čistič štětců od Dermacolu, který já jsem kupovala na Notinu. 100 ml tam stálo 117 korun, nádherně voní, krásně ty štětce vyčistí. A já mám teda ráda to, že já vždycky ty štětce vyčistím šamponem a potom je ještě přestříkám tady tím čistícím sprejem, anebo taky když třeba si líčím oční stíny a mám na tom štětci barvu, kterou nechci a ten štětec chci zase použít, tak ideální právě je na to i tady ten čistič, který zvládne krásně vyčistit ty pudrové produkty. Na ty štětce od make-upu, tak ty určitě musím vyčistit šamponem. Tu kosmetiku vám budu ukazovat tak postupně, jak se líčím a i dneska na líčení očí jsem použila tady tu paletku XO Beauty, která je teda ve spolupráci s Péťou Lovely Hair, prodávají značka Makeup Revolution London a je to paletka, která je primárně určená na pleť. Já ji moc ráda na pleť používám. Jsou tady jak rozjasňovače, tak bronzery, tady ten odstín se dá klidně použít i jako tvářenka, ale já teda miluju tu skladbu odstínů právě i na oči, protože to vytvoří úplně dokonalý vzhled, vůbec to nepráší, já ty barvy naprosto miluju. Já jsem teda zrovna člověk, který si prvně líčí oči a pak až make-up, klidně mi dejte vědět, jak to máte vy. A make-up mám ráda od Rimmelu Long Lasting. Teď přemýšlím, jak je to dál, ale každopádně je to make-up od Rimmelu s takovým červeným víčkem, ten už mám spotřebovaný. A co jsem si teda taky hodně moc oblíbila a už ten make-up používám tak jako s přestávkama 3-4 měsíce, protože jsem ho střídala s tím Rimmelem. A je to tady ten make-up od Belle Hypoallergenic, který mě teda zaslala Gábinka. Já myslím, že buď je to odstín 01 nebo 10. Jo, kolor 01. A je naprosto úžasný. Je to úplně skvělá barva, tím, že on je fakt jako hodně světlej, takže ideální pro bledulky.
a vypadá na pleti jednoduše dokonale. Krásně se zapracovává, vůbec se jako nezalízá do vrásek, já ho úplně miluju, takže tady z toho make-upu od Belle jsem nadšená. Co se týče korektoru, tak ten taky používám už 4 měsíce, tady tento korektor od značky 183 dnů, je to odstín 010. Ten korektor je opravdu veliký, takže myslím si, že ho budu mít nadlouho a má tady ten pěnový aplikátorek, taky mi ho poslala Gábinka. Je fantastický, já ho miluju. Lehký korektor, pro mě splňuje to, co potřebuju, dostačující zakrytí a hlavně se mi líbí, že jak je lehouškej, tak se nějak neslívá pod očima, parádní. Co se týče pudrových produktů, tak z pudrů tady mám 2 oblíbence. Jeden pudr je od Benefitu Hello Happy, úžasný, mám ho moc ráda, já mám teda odstín 1, ideální odstín, nepráší, nedělá nějaký nepěkný vzhled, jednoduše já jsem s pudrem hodně moc spokojená a taky moc ráda používám tady ten pudr od Maybelline, Fit Me a ten vidíte, ten už budu mít za chvilku skoro spotřebovaný. Tady nemůžu se dočíst, jaký mám odstín, každopádně tyto 2 pudry používám na střídačku. A mám je teda strašně moc ráda. A u toho pudru z Benefitu byl i takovej štěteček, ale já používám svoje štětečky, proto ten tady furt mám, byla tam i dokonce houbička. A má krásný zrcátko, je fakt takovej jako hodně pevnej, takže asi můj úplně nejhezčí pudr určitě, který jsem kdy měla. Tvářenky mám ráda od Catrice, od Essence, ale taky teda naprosto jsem si zamilovala tvářenky od Benefitu. Můj úplně největší oblíbenec je Georgia, protože já po ní sahám téměř každý den. Je to broskvovej odstín, který jednoduše si myslím, že na mě vypadá fakt nádherně. Mně se líbí, že ta tvářenka se i tak krásně leskne, vypadá to na pleti fakt dokonale. Zároveň člověk se s tou tvářenkou nemusí bát, že by to nějak přehnal, že by si vytvořil vzhled marfušky, ne. Naprosto dokonalá tvářenka, taky tam byl štěteček a Galifornia tu mám taky ráda. Když mi ty tvářenky od Benefitu přišly, tak jsem si říkala, kterou z nich budu mít radši. A obě dvě jsou úžasné, ale jednoduše tento odstín mi přijde, že mi tak jako víc sedne. Ale tu Galifornii ta vypadá taky nádherně a taky moc ráda po ní sahám. Mám teda ráda obě dvě. No a bronzer buď používám z paletky od Patty Lovely Hair, anebo miluju Hulu, která má dokonalej odstín, vypadá na pleti fakt krásně a já si tu kvalitu nemůžu teda vynachválit, úplně perfektní. V posledních měsících, co se týče obočí, tak používám taky produkty od Benefitu, i když produkt od Benefitu už používám tak jako minimálně rok a půl. Předtím jsem měla Goof Proof Pencil, a teďka mám v oblibě Precisely My Brow, která má na jedné straně štěteček a na druhé straně má tušku. Ta tuška je právě tenčí než Goof Proof, takže tady s tím se mi líp pracovalo a víc se mi ten výsledek líbil. Já mám teda odstín 3,75, pracuje se s tím úplně nádherně a obočí vypadá celý den krásně, drží. No a spíš jako pořád každý den používám nejradši Gimme Brow, protože je to teda zabarvený gel. Já mám odstín 3,5 a je to gel, který já jsem si zamilovala, protože mně se líbí, že ten štěteček je perfektní, precizní, aplikace je velmi rychlá, jednoduchá. A ta barva je taky úžasná, takže jenom jako nahodím obočí a jdu. Je to můj úplně velký oblíbenec. Potom ještě určitě, co se týče očních stínů, tak tady chci zmínit tady ty oční stíny. Je to teda odstín 02 OD Roses. A jsou to oční stíny s tímto aplikátorkem od Bourjois. Můžete sehnat na Elninu. A je to nádherná, dokonalá barva, která se úplně krásně leskne. Co se týče očních linek, tak já moc ráda používám tady ten fix od Catrice It's Easy Black Liner, který já jsem kupovala v DMku asi za 70 nebo 80 korun. Používám ho už minimálně 2 měsíce a hrot je stále pořád pevnej, úžasnej, linka nádherně kreslí černě stále. V komentářích jste radili, že když má člověk
linky ve fixu, tak ať je uchovává hrotem dolů, aby to teda nevyschlo. Tuto radu předávám pro moje sledující dál. A co se týče řasenek, tak v posledních měsících jsem si oblíbila dvě. I když XXL Selfie maskara od Dermacolu tu miluju už asi tak skoro 2 roky. Je to řasenka, která mi přijde, že vytvoří stejný efekt jako řasenka Too Faced Better Than Sex. A má kartáček klasický štětiny, nádherně řasy prodlouží, zahustí opravdu, vypadá to jako takovej dojem umělejch řas, úplně nádherný, perfektní řasy. A řasenka, kterou taky miluju a používám v posledních týdnech, je Roll Lash od Benefitu. Tady tohle už je moje druhý nebo třetí balení. Tady je zase kartáček plastovej. Je tady spíš trošku víc vyboulený, opět udělá nádherný řasy. Já jsem s řasenkama od Benefitu naprosto spokojená a úplně nejvíc miluju Bad Girl Bang, to je fakt jako pecka. Produkty Narty já miluju, rtěnek mám hodně, určitě pro vás chystám video sbírka mých rtěnek, ale v tomto videu bych ráda vypíchla jednak lesky od Essence, které jsou úplně perfektní. Tady tohle je lip gloss z řady Shine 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 od Stín 19, Think Pink, já jsem ukazovala ten druhý odstín i v nákupech. Potom miluju i matní rtěnky od Essence, toto je zase řada mat, mat, mat. Long lasting, barvičky, které vypadají na rtech úplně nádherně, jsou to právě takový ty skvělý letní barvy. Já musím říct, že Essence je kosmetika za pár korun, ale co já jsem zkoušela dekorativku, tak je perfektní. A taky jsem hodně v posledních měsících používala tady tyto dvě rtěnky, tato je od Milány. On je to metalický lesk, ale je hodně pigmentovaný, takže spíš se vyrovná rtěnce. Nádherná barva. A potom, když jsem chtěla mít nude od Stín rtů, tak jsem si moc oblíbila tady tu rtěnku od Max Factor, která je v odstínu Simply Nude 005. Nádherná rtěnka, taky víc lidí mi ji chválilo. Určitě mrkněte, Stojan Max Factor můžete najít v Rossmanu. A dneska ty kosmetický oblíbence zakončím mýma oblíbenýma lakama na nechty, který ukážu jenom tak v rychlosti. A jsou to laky, který opět jsem v posledních měsících lakovala úplně nejčastěji. Tady ty barvičky jsou si hodně podobný a toto je odstín z Avonu, je to odstín Rapid Fire, řada Pro Color 60 Seconds. A tady tohle je lak od Rimmelu, je to taky 60 Seconds Super Shine a je to odstín 430 Coral Rose. Oba dva vypadají na nechtech nádherně, krásně se s těma lakama pracuje. Co se týče výdrže, tak si myslím, že ta výdrž je hodně individuální, záleží to jednak na kvalitě vašich nechtů a taky na tom, jak třeba moc pracujete, umýváte nádobí atd. A potom jsem taky strašně moc často lakovala opět lak od Rimmelu, toto je řada Supergel odstín 040 Acai Acai Sorbet. Potom taky mám moc ráda tady ten odstín od Catrice, který je teda z limitované edice Mini a Daisy. A tento lak jsem ještě já asi před týdnem viděla v drogerii Rossmann, takže možná tam tu limitku ještě mají. A úplně na závěr tady zmíním lak od Gabrieli Salvet, který je teda v odstínu 40 Coral Rose. Opět nádherná barva, ten vypadá na nechtech fakt krásně. Taky se s ním pracuje nádherně. Kryje spíš dávám teda 2 vrstvy. Určitě budu ráda, když mi napíšete, co jste si z dekorativní kosmetiky oblíbili vy. Já vám moc děkuju, že jste na toto video koukali a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se nádherně. Ahoj!